Ahoj stavebníci, vítejte u nového videa na portálu svépomocí.cz. Dneska s kamerou vyrazíme za stavebníkem Lukášem. Ten nás pozval, abychom se podívali na jeho fotovoltaickou elektrárnu. Tu si koupil jako sestavu a montoval ji svépomocí. No a mě samozřejmě zajímá, jestli k namontování stačilo všechno, co bylo v sestavě k dispozici, nebo jestli musel nějaké věci dokupovat a zda to bylo snadné či náročné. Tak pojďte se podívat se mnou. Dům, u kterého se nacházíme, je stavebníka Lukáše a vy jste nás, Lukáši, pozval, abychom se na fotovoltaickou elektrárnu k vám přijeli podívat, protože jste ji montoval své pomocí. Proč jste se rozhodl pro právě tenhle ten systém a své pomocnou montáž? Ano, dobrý den. No, rozhodl jsem se po dlouhé úvaze, v podstatě, protože nejde úplně o malou investici. A koukal jsem na všechny možné dodavatele a montážní firmy a i na systémy a výrobce, kteří tyhle systémy dodávají. No a nakonec jsem vybral Solax a hledal jsem i firmu, která by mi to byla schopná v nějakým rozumném čase udělat. Akorát, že ty dodací lhůty jsou nepoměrně dlouhé mému přání. Já jsem trošku takový jako nedočkavej, tak jsem hledal další cestu. No a tou další cestou byla fotovoltaika své pomocí a našel jsem firmu Profi materiál, kde ten balíček celý kompletní vlastně prodávali i s návody, a tak jsem si ji vybral. Kolik vás bylo na tu montáž? Záleží na kterou část. Na střechu jsem si zavolal kamarády, protože vejšky to není úplně moje, ale tak dvakrát jsem na to vylez, tak pak už mě to skoro bylo jedno. Nakonec přišli vlastně jako dva kamarádi a ve dvou jsme vlastně dávali nahoru po dvou žebřících jsme dávali nahoru panel vždycky. Takže bychom to zvládli dva, ale ten třetí, který to vždycky jistil nějakým způsobem, tak se hodil. No. A pak tu další část, zapojovací, vlastně, tak jsme dělali taky ve dvou. To jsem zase říkal kamarádovi, elektrikářovi, i když sám mám nějaký zázemí a vzdělání v elektrice, tak jsem chtěl, aby mi to aspoň jako překontroloval a posvětil. Vy máte panely, když jsme ten dům spolu obcházeli, vlastně z obou dvou stran toho domu. Mm-hmm. Vzpomenete ještě, jak dlouho jste tu montáž panelů na střechu realizovali, když jste tady byli ve třech? No, jedna věc je realizace a jedna věc je plánování, vlastně, jak to tam dáme, těch panelů. To je hrozně důležitá věc na začátku, abyste si vlastně rozmysleli, kde ty panely budou a jak se tam vejdou na tu střechu, protože jich potřebujete nějaké množství. Takže jsme si to nejdřív hezky rozplánovali na čtveřičkovaném papíře a pak teprve jsme to tam dávali. A celý nám to trvalo sobotu, jednu sobotu. No a bylo to na střeše. Já, když jsem teďka realizoval dům v projektu E4 dům své pomocí, tak jsme rovnou na půdu z technické místnosti vytahovali dvě velké chráničky kopoflexové o průměru 50 mm. Vy dům už máte nějakou dobu postaven a vlastně ty průchody z technické místnosti jste neměl. Támhle vidím, že spousta kabelů vede do komína. Je to teda právě to místo, které jste využil jako průchod dolů? To jsem využil jako průchod dolů, abych nemusel nic vrtat. Byla tam zrovna jako volný průduch, tak jsme to vedli tím. A žádný problém, jenom dole jsme to trošku provrtali a bylo. No a ta realizace v té spodní části, v té technické místnosti, kterou jste potom prováděli společně s elektrikářem, ta se zvládla za den, za dva? Ta se zvládla vlastně za další den, no. Něco jsme pak ještě další den, takže nějak jako možná den a půl, protože to jsou kamarádi a povídáme si u toho, takže ono to trvá pak díl malinko. Ale kdyby jsme jako hodně pracovali a bylo to třeba druhá montáž, druhý dům, tak si myslím, že by se to dalo zvládnout i za ten den. Jak dlouho máte, Lukáši, namontovanou elektrárnu? V květnu jsem objednával, v červnu jsme namontovali, no, takže je to pár měsíců zkušeností. A za tu dobu, když se podíváte na pokles spotřeby elektrické energie, kterou vlastně berete od sítě, dá se říct, že šetříte polovinu třeba, nebo vám to dokáže pokrýt teď přes léto, když bylo sluníčko, i celou spotřebu toho domu? No tak letos je krásný počasí, svítí pořád, takže to v podstatě se dá říct, že to pokryje potřebu té domácnosti. Uvidíme, jak to bude v zimě, tak se stavte za rok a řekneme si.
My jsme na našem domě, Lukáši, nedávno instalovali hromosvod, nebo respektive nechávali jsme si ho nainstalovat a vím, že se mě ty technici ptali, jestli tam někdy bude fotovoltaická elektrárna. U vás vidím, že hromosvod nemáte na domě. Řešil jste nějak spojení hromosvod a fotovoltaika? Řešil jsem to, ptal jsem se, jak je to v mém případě, protože my jsme mohli kolaudovat bez hromosvodu ještě tenkrát. A takže jsem řešil, jestli je potřeba ho domontovat, nebo jak to je. V tomhletom případě to potřeba nebylo, ale vím, že v návodu, který k té fotovoltaice jsem dostal, k té stavebnici, tak tam tyhle informace najdete, nebo najdou všichni, co budou potřebovat. V dalším videu se podrobně podíváme na sestavu fotovoltaické elektrárny, kterou Lukáš na svůj dům pořídil a s kamarády namontoval. Odkaz na toto video najdete dole v popisku. No a protože se Lukáš po 2 měsících od instalace své elektrárny rozhodl věnovat se oboru naplno a nastoupil do firmy Profimateriál.cz, můžete se ho v komentářích pod videem ptát na cokoliv, co vás k této připravené stavebnici fotovoltaické elektrárny zajímá. A jsme na konci. Pokud uvažujete o vlastní fotovoltaické elektrárně, můžete se Lukášovým příběhem inspirovat. My budeme rádi za jakékoliv komentáře a vaše postřehy či zkušenosti s vlastní fotovoltaickou elektrárnou. Pokud vás cokoliv zajímá, ptejte se v komentářích pod tímto videem a samozřejmě nás potěší, když ho budete sdílet a lajkovat. Mějte se pěkně a ať se vám daří. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál svépomocí.cz. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo napište komentář. A pokud si nechcete nechat ujít žádné z dalších videí, klikněte tady vlevo na tlačítko odběr. Mějte se pěkně a ať se vám daří.